prosinca je svátek svaté Lucie. V ten den chodívali za starých časů po chalupách české spravené za Lucky. Jedna z nich byla svatá Lucia. Ta stála jenom na prostředku izby a modlila se. Ty ostatní ukluzali izbu. Děcka sa něma strašívali celý rok. Čakem tam jdu. Jdu, noci ukliju, nepřidá. Nepřidá. Paní mámo, nechte nás ve vašem domě uklidit. Jen co tu práci uděláme, tak zase odejdeme. Všetci sa sejdeme.